Strana 34, cvičení 3. Přečtěte si zadání a vypracujte. Přerušte si video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste mohli počítat? 8x78x7. 56,0 k tomu, plus 440, 500, 400, to je 900, tohle dává stovku, to je 1000, děleno stem tém Doleva rovná se 10, plus 20 rovná se 30, plus 200, 3 2 je 6, 3 nuly, k tomu to máme 6000, minus 3500, minus 3000 jsou 3000, minus 500, 2500, 25, děleno 5 rovná se 5 a 2 k tomu 5 tak. Takhle se to dalo vypočítat, myslím docela rychle, porovnáme řešení ano. No a vy, jak jste se porovnali s tím druhým příkladem, že ho máte dobře.